Ahoj, já se jmenuji Jirka a na základě jsem náčelníkem skupiny speciální tělesné přípravy. Mou povinností je dneska s vámi kompenzovat a trochu se protáhnout. Ačkoliv to není příliš oblíbená činnost, nutno dodat, že patří tomu nejlepšímu, co můžete pro své tělo udělat. Nelze od těla jen brát, je potřeba mu také něco vracet. Poděkovat mu za to, že funguje tak, jak funguje. A aby to nebyla taková nuda, tak tomu použijeme nějaké věci z pavilogie. Jsme v tom společně.